Pokud máš 3D tiskárnu, bambulapku a to A1 nebo A1 mini a první vrstva už není co bývala, začne by třeba krabativá nebo se odlepovat nebo nějaká problémová, tak je několik možností a ta jedna je dost častá. Kromě toho, že můžeš mít špatně umytou podložku, já osobně používám líh na to, abych ji vyčistil normálně nějakou útěrkou, pořádně dočista a neměl jsem s tím nikdy problém, problém jsem měl jenom když jsem ji neočistil, tak to může být první důvod. Ale často se stává u bambulapky, už jsem to řešil s podporou, protože jsem na to nemohl přijít, nevěděl jsem o tom. Častý problém je problém s extrudérem a s jeho tělískem, které vlastně vyhřívá tu trysku. Pojď se na to se mnou podívat. Takže, my si sundáme tady ten kryt, potom sundáme tu teflonovou Klasicky Klasicky sundáme trysku, já jsem tam měl 0,4. A teď tady tím imbusem odděláme, jsou tady čtyři šroubky, ty odděláme, aby jsme se takhle dostali k tomu tělísku, které vlastně vyhřívá tu trysku. A velmi častý problém, teď si zase vezmeme ten malý imbus, tady jsou čtyři šrouby ze zadu a ty, dívej, jedna a ještě kousek. Tady, třetí i čtvrtý se uvolňují. Je to dáno tím, zase si to poskládám zpátky, to znamená vezmu si ten větší a celé to se sešroubuju zpátky. Trysku 0,4, tak jak tam byla. Ona tam hezky zaskočí, zámek, tady ta silikonová teda. A a máme. Proč se to děje? Když se podíváme na konstrukci hot endu, tak ten je dělaný tak, že tady je takhle izolační ploška, kterou, přes kterou je to přidělané do celé té hlavy. A tady je potom přišroubovaný ten výhřev, vlastně to tělisko které to vyhřívá. A ta tryska si různě hlídá, když dělá bed leveling, tak ťuká reálně ta tryska o ten bed. No a tím, jak se to v pořád do toho ťuká, hýbe, tepelně nahříváme, zase se chladí, když se čistí tryska, když se mění filament, tak se nahřívá na 250 stupňů. Teplota potom klesá ty trysky, takže tepelně to pracuje. Do toho pořád pracujeme na každém začátku tisku, tak samozřejmě ta hlava se prostě v těch čtyřech šroubech, které tady jsou, se časem uvolní. A je to nejčastější problém, to dotahování, jediná věc, kterou dělám pravidelně jako údržbu, kromě toho, že samozřejmě se ještě mažou ty pojezdné plochy, kde to jezdí a mažou se i ty spodní, kde jezdí ten spodní bed, tak tohle je častější problém než mazání těch všech ploch. To znamená, pokud máš problém s, na bambulapce A1 nebo A1 mini s první vrstvou, tak určitě si táhni tyhle šrouby, protože je to velmi, velmi častý problém. Uh, taky jsem na fóru viděl, že to hodně lidí už to urvalo, proto mám tady náhradní hot end, kdyby se něco stalo, tak mám náhradní výměna, je trošičku složitější, vidíš, že tady je konektor mnoha pinovy, uh, proto je jednodušší si to hlídat a opatrně to dotahovat, než to urvat a muset to měnit. A když už to musíš měnit, tak měj náhradní, tak si na to dej pozor.